Mi prosím chviličku na to, abych si přihrál do toho počítače aktualizovanou verzi své prezentace, protože říká se, že člověk má být co nejvíce multimediální, a tak jsem si dovolil udělat to multimediální. Ostatně za chvilku ten jeden obrázek všichni uvidíme. Tak, teď se s vámi podělím o svůj obsah klíčenky plné dětské pornografie. A už je to tam. Dámy a pánové, přeji vám krásné, dobré, takřka poledne. Děkuji za pozvání na tuto ctěnou konferenci již podruhé. Mé jméno je Vojtěch Bednář, jsem sociolog, zabývám se manažerským a mediálním poradenstvím. A tu drzost být s vámi dnes tady mám z toho důvodu, že mezi mé oblasti práce patří také nová média, tedy to, čemu se lidově a běžně říká sociální sítě. A protože byť můj pohled na ně je primárně z hlediska jejich praktického upotřebení, ať už je to upotřebení marketingové, anebo upotřebení v oblasti PR a v oblasti personálního řízení, tak se setkávám poměrně běžně i s problémy a s nežádoucími jevy, i s kriminalitou, která v této oblasti vzniká. Já se domnívám, nevím, co tady zde zaznělo včera, protože jsem se pro zdravotní indispozici nemohl prvního dne jednání této konference zúčastnit, ale domnívám se, že ty negativní jevy jako takové jsou neodbouratelné, že není možné se jich zcela zbavit, nicméně co můžeme, je jim porozumět, a budeme-li jim rozumět, budeme-li je chápat, jsme na dobré cestě k tomu, abychom je snížili prostřednictvím vzdělávání uživatelů těchto technologií. Já jsem svůj příspěvek nazval Iluze a realita virtuálních přátelství, a pokud bych měl jednou větou stručně definovat, co vlastně budu zde říkat, tak v předchozím příspěvku velmi zajímavém zazněla výborná věta. Já ji budu trošičku parafrázovat, a to byla, že já jsem taky rodič, že jo, přijdu domů, dám si kávičku a nechám své děti, aby se bavili na Facebooku s nějakými kamarády. Tak to nějací kamarádi, to jsou právě ona virtuální přátelství. Virtuální přátelství je nikoliv to, že já mám vztah s nějakým člověkem, který je ode mě oddělen a propojen nějakou online sítí, ale je to poměrně jasně definovatelná věc, která je základem nových médií a která je základem sociálních sítí. Používáte Facebook? Je tady někdo, kdo ne? Výborně, předpokládám, že zbytek ano. Máte základní přehled o tom, jak Facebook vypadá, co dělá ten obrázek, který tady vidíte na tom slajdu. Co znamená? Přidání přátel. Ups, Barack Obama si vás chce přidat mezi své přátele. To se asi nestane, ale pokud je vám ten obrázek povědomý, tak víte, co to je virtuální přátelství. A já bych chtěl hovořit o 3 věcech, které podle mého názoru a podle mé praxe zaprvé zakotvují vymezení vztahu virtuálních přátelství vůči uživatelům nových médií a také definují rámec problémů, které vznikají právě z těch virtuálních přátelství. Protože, jak jsme mohli vidět, nevím, zda to zaznělo nebo nezaznělo v tom filmu Seznam se bezpečně, ale každopádně je to fenomén, který je poměrně znám. Chceli se útočník dostat ke své například dětské oběti v rámci sociální sítě, a zaznělo to tam, tak on to nebude dělat tím, že bude oslovovat zcela neznámým profilem tu svou oběť. On bude oslovovat nejprve její virtuální přátelé a v okamžiku, kdy se mu to povede, osloví svou primární oběť. Z jakého důvodu? Protože v okamžiku, kdy ta primární oběť bude tím útočníkem oslovena, tak v tom rozhraní toho nového média, té sociální sítě uvidí, že vy máte 2 až 3, 4, 5 společné přátele. A toto je riziko virtuálních přátelství. Toto je riziko ambivalence, o které bych rád hovořil. A mám tím na mysli stav, kdy naprostá většina z nás, ruku na srdce i dospělých, není schopna reálně ocenit hodnotu toho virtuálního vztahu, toho virtuálního kontaktu a virtuálního přátelství. Takže když dovolíte, chtěl bych hovořit velmi stručně, pokusím se nahnat tu časovou ztrátu, kterou jsme si pořídili, ale chtěl bych velmi stručně hovořit o 3 tématech. Prvním z nich je, co to je to virtuální přátelství vlastně a proč je důležité. Dále o iluzi virtuálních přátelství a, když dovolíte, tak o jejich realitě. Fajn. Co to je?
Virtuální přátelství je v zásadě oboustranný vztah, virtuální vztah v rámci nějakého informačního systému, kterému říkáme sociální síť, úplně typicky Facebook, ale něco podobného existuje v celé řadě dalších systémů, jenom ten Facebook je největší. V České republice má, tipnete si kolik uživatelů? 3,7 milionů, což je poměrně dost, odhaduje se, že 80% z nich je víceméně aktivních. Tento vztah je oboustranný a někdy taky jednostranný. Já to hned vysvětlím. Virtuální přátelství jako oboustranný systémový vztah v rámci toho sociálního systému, to znamená té sociální sítě, má dvě základní vlastnosti. Za prvé po něm teče většina informací, které jako uživatel pro zjednodušení Facebooku vidíte. Takže vy nevidíte informaci, která by vznikla sama od sebe. Vy vidíte informaci, která je v nějakém kontextu s vaším virtuálním přítelem. A kdyby nebyla, tak byste s velkou pravděpodobností tu informaci neviděli. Dobře, výjimka zprávy stránky, ale vy vidíte to, že váš kamarád XY ohodnotil toto. A takhle se k nám dostávají informace. Čili virtuální přátelství je to, co nám nese tu informaci. A za druhé, tenhle ten vztah je většinou viditelný pro naše systémové okolí. Jinými slovy, pokud já ho budu mít navázán s nějakou osobou, která bude vůči mému systémovému okolí toxická, tak se to projeví nejenom na tom, že já ten vztah mám, to znamená, ty informace potečou, ale že to změní chování mého okolí vůči mně. Já vím, že to, co jsem teďka řekl, může znít trošičku až metafyzicky, ale já to přetavím, když dovolíte, do velice jednoduchého příkladu. A ten velice jednoduchý příklad je, že představte si, že jste teenager, který má na Facebooku nějakých těch, jak by zde řekl, zde nepřítomný Daniel Bradbury dočekal 5000 přátel, což už je teda ale fakt hodně, spíš tak 300. A najednou se stane, že vás jako teenagera si chce na ten Facebook přidat vaše maminka. A vy si řeknete, ježišmarja, to je trapný. A vy si to neříkáte, protože vaše maminka tím pádem jí budou sdílena část vašich informací, to znamená ty nahé fotky a podobně. Ale mimo jiné také proto, že ti ostatní uživatelé, čili vaši virtuální přátelé, uvidí, že vaše maminka si vás označila ve vztahu vaši dceru. A to je věc, která je dost důležitá a je to vlastně díky tady tomuhle, je to virtuální přátelství, myslím si, docela podstatné i o tom, že je viditelné. Současný trend, začalo to teda na interních sociálních sítích, které fungovaly velmi omezeně. Následně se to dostalo do Twitteru. Můžu jenom se zeptat, používáte někdo Twitter? Jeden člověk. Já se hlásím, jo, přiznám. Ale nemoc aktivně. Tak, začalo to v interních sítích, pokračovalo na Twitteru a dneska je to další trend. Je, že ten vztah, oboustranný vztah toho virtuálního přátelství je doplňován vztahem jednostranným, kterému se říká následování, follow, nebo přihlášení odběru, říká tomu Facebook. Je to vztah, který je jednosměrný a který je založený na tom, že já se zajímám o někoho a tudíž já chci vidět jeho aktualizace, ale chci vědět, co ten člověk dělá veřejně, ale zároveň neindikuju, že se známe vzájemně, čili je to komunikace typu one to many, zatímco, nebo primárně one to many, kdy jeden člověk vysílá, emituje informace těm ostatním, zatímco ostatní je přijímají, zatímco ten vztah přátelství je velmi virtuální. Stručně řečeno, když budete mít mnoho následovníků, ale málo přátel, jste pravděpodobně důležitá osoba. Virtuální přátelství, jak jsem říkal, je základem moderních komunikačních nástrojů a toho takzvaně virtuálního sociálna. Pokud žijeme v omylu, že se týká pouze nějakého našeho Facebooku, který můžeme vypnout a odejít od něj pryč, tak jsme se asi dlouho nepodívali do svého mobilního telefonu, případně do mobilních telefonů našich dětí. Vážení kolegové, sociální sítě zcela běžně synchronizují své adresáře do adresářů mobilních telefonů a zpátky. Což je na jedné straně velmi praktická funkce, na druhé straně věc, která povyšuje naše virtuální kontakty na něco, co se blíží našim kontaktům skutečným. A to, ať se nám to líbí, nebo ne. Co to je virtuální přátelství z pohledu uživatele, který do toho nevidí tak hluboce, aby to reflektoval, a ruku na srdce i který to vidí poměrně dobře. Virtuální přátelství je hodnota sama o sobě. Za chvilku si to ukážem na příkladu. Já tam mám Baracka Obamu.
Virtuální přátelství je klíč k dalším hodnotám. To znamená, je to potenciál, je to možnost nějakým způsobem někoho kontaktovat a taky důvod, proč bychom ho měli oslovit. A je to také důležitý prvek statutu uživatele technologie. Víte, co to je cloud? www.cloud.com, cloud. To je server, který když si otevřete, tak vám spočítá váš vliv na sociálních sítích. A mimo jiné spočítá to do takového hezkého indexu, když máte víc než 20, je to dobrý, když máte víc než 30, je to ještě lepší, když máte 99, jste ten Barack Obama, ten má opravdu 99, pokud se chcete zeptat, na mě 62. Ale klesá. A chci tím říct to, že počet, ale taky kvalita našich virtuálních přátelství je poměrně zásadním prvkem našeho statutu v rámci sociálních sítí, v rámci nových médií a tím pádem i našeho statutu v rámci normálního života. Čím více jste člověk pracující s technologiemi a dochází k rozmazávání rozdílu mezi virtuálním a reálným světem, tím podstatnější pro nás tato hodnota bude. Tím podstatnější bude hodnota pro děti, tím podstatnější bude hodnota pro lidi, kteří to používají a kteří jsou mladí a kteří nejsou schopni mezi těmito hodnotami rozlišit. Dobře, jak vypadá iluze virtuálních přátelství? Virtuální přátelství je krásná věc. Ruku na srdce. To, že jsem virtuální přítel Baracka Obamy, mi dává cestu k trvalému pobytu v USA? Asi ne, že jo. Ale toto je příklad, který jsem uvedl jako poměrně křiklavý. Pro mnoho lidí, pro mnoho velmi mladých lidí má virtuální přátelství velmi mimořádně vysokou hodnotu, protože představuje příležitost a protože představuje potenciál. Virtuální přátelství, a pozor, to je ta iluze, jo? To nám garantuje přístup k této osobě, čili potenciál toho, že my ji můžeme někdy oslovit. A tudíž se stává něčím, za co jsme ochotní platit. Pokud vám přijde zvláštní, jak někdo může být ochoten platit, a to finančně i nefinančně, za to, že pouze je něčím virtuálním přítelem, pak vám můžu ukázat analogii tohoto stavu z reálného světa mimo sociální sítě a mimo internet. Máte doma kabelovou televizi, platíte si kabelovou televizi? Většinou asi, že jo, pár stovek měsíčně to stát bude. Tisíce kanálů, stovky kanálů. Kolik z nich doopravdy sledujete? Asi tak 3, že ČT1, Novu, chvilku Eurosport, když je čas, a tím to hasne. Fajn, ale máme ten potenciál a za to si platíme. Jo? Vy si kdykoliv můžete pustit to HBO a vidět tam toho Vetřelce 67, pokud byste na to samozřejmě měli čas, nebo pokud byste na to měli chuť, ale to nemáte, ale platíte za potenciál. A s virtuálním přátelstvím je to stejné. Jsme ochotní platit za potenciál, za to, že nám to dává ten přístup. Ba co víc, nám to zajišťuje prestiž. V okamžiku ono to platí po určitou úroveň, protože pokud jste například v profesionální komunikaci, tak personalistům se říká pozor na lidi, kteří mají těch virtuálních přátel opravdu hodně, protože to můžou být velrybáři, prosím, neberte to jako konotaci s tou korupční aférou, ale že to jsou prostě lidé, kteří je sbírají jenom proto, aby je měli pro tu hodnotu samotnou a tudíž nebývají kvalitní. Na druhé straně mnozí mladí lidé se domnívají, že čisté množství těch virtuálních přátelství zaručuje prestiž v rámci sociálních sítí a že taky dávají bezpečí. Protože člověk, který má tak velké množství virtuálních kontaktů, přeci nemůže být nikdy nikým napaden. Samozřejmě otázka je, jak je to s jejich realitou a jak je to s realitou těch přátelství jako takových, protože mnoho kontaktů, která jsou v rámci prostředí nových médií vytvářeny, jsou kontakty, které jsou technicky chybné. Ony jsou totiž označovány jako ty kontakty, které jsou oboustranné, to znamená, je to ten vztah, ale ve skutečnosti to jsou kontakty jednostranné. To znamená následování. A to specificky v případu, kdy ta druhá strana, to znamená ne já, je prezentována fyzickou osobou. To znamená někým, kdo je jakoby fyzická osoba. Abychom tomu rozuměli, tak jsem dal příklad, který se jmenuje Já a Karel G. Víte, kdo to je Karel G? To je pochopitelné. Tohle to je to slíbené multimédium. Jo?
To je obrázek z filmu Dědictví a ne kurva hoši Guten Tag s Bolkem Polívkou, který předpokládám čeští návštěvníci této konference znají. Pro ty zahraniční jenom řeknu, že ten človíček vpravo je Buran, který se díky restituci stal miliardářem a milionářem, omlouvám se, a ten člověk vlevo je nejpopulárnější české exportní zboží, zpěvák Karel Gott. A teďka ten milionář přichází za tím Karlem Gottem a on si myslí, že ho zná, protože se kdysi dávno někde potkali. A on mu říká, no Karle, to jsem já přece. A já to neumím napodobit. A teďka mu říká, že prostě asi před 20 lety stal v 50. řadě na jeho koncertě a tam mával a skákal, takže si určitě pamatuje ten Karel. A Karel je samozřejmě naprosto vyděšený tím, co to je za člověka. Navíc ještě smrdí a protože zažil takovou předtím několik divokých scének, takže je to takové docela hodně divoké. A to je přesně to nepravé přátelství, kdy tady tato strana má dojem, že se musí přece jednat o oboustranný vztah, zatímco tady tato strana to pochopitelně vidí úplně jinak. A to je už jedno z rizik, o které bych chtěl hovořit, respektive jeden z faktorů reality virtuálních přátelství. Jednotlivé sociální sítě se v přístupu k tomu liší. Já jsem tam dal tu ikonku Facebooku a LinkedInu jako takové dva, dalo by se říct, značné protichůdné principy využívání virtuálních přátelství, kdy tady toto může být takřka cokoliv, kdežto tady toto si zakládá na tom, že ty vztahy jsou opravdu ověřené nebo měly by být ověřené nějakými testimoniály a nějakými vzory. Nicméně, vysoká hodnota virtuálních přátelství může člověku ubližovat v práci i v reálném životě. A to si celá řada těch v uvozovkách teenagerů neuvědomuje. Stejně tak nejsou schopni znát následky. To znamená to, že větší množství virtuálních kontaktů může vést k tomu, že naše informace jsou sdíleny s vyšší pravděpodobností lidem, kteří pro nás mohou představovat riziko. Virtuální přátelství, jak jsem už tady naznačil, velmi snadný nástrojem manipulace a útoku. Přičemž čím vyšší je má hodnota v tomto, tím snáze se mohu stát útočníkem, pokud vím, jak to udělat. A také se to může stát, řekli jsme to na příkladu té matky, ale to nemusí být jenom nástroj diskreditace. Dámy a pánové, toto jsou ale faktory, které si dovolím říct, značná část uživatelů nových médií vůbec neuvědomuje. Dobrá otázka, co s tím? Já jsem se tady snažil na začátku říct tezi, za kterou si stojím, a to, že negativní jevy typu útoky, vydírání, šikana, sexuální obtěžování, napadání, krádeže a podobně jsou věc, která je v zásadě v prostředí nových médií neodbouratelná. Co ale můžeme dělat, je snažit se o jejich snižování. A v případě virtuálních přátelství je to jednoznačně učit, vysvětlovat nejenom to, že existují rizika, nejenom to, že existují nebezpeční lidé, ale i to, že samotný proces, jak ty nějaké kamarády někde na Facebooku vytvářím, jakým způsobem mohou oni mne, nechci říkat zneužít, ale poškodit, a jakým způsobem já k ním můžu přistupovat, tak toto by mělo být gro. A toto by mělo být jádro, protože pokud se naučíme ovládat naše virtuální přátelství a vytvářet a spravovat naše virtuální kontakty, které nám pak vlezou do mobilu a za chvilku do televize a za chvilku do ledničky, toho bych se nebál. Inteligentní lednice zde existuje již od konce 60. let a ještě se nikdy neprodávala. Ale pokud se nám toto povede, tak pak ta virtuální přátelství budou fungovat správně a pomůžou snížit negativní a patologické a kriminální jevy. A to se povede v okamžiku, kdy je přestaneme sbírat a začneme si jich vážit. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a za čas, který jste mi zde věnovali, a jako malý bonus si vás dovolím pozvat na server Firemní sociolog, který v současné době beta testujeme v zkušebním provozu. Je to portál o vedení, vztazích a managementu komunikace mezi lidma v rámci organizací. Ten název firemní, jenom firemní, ono to samozřejmě platí pro veřejné organizace. Budeme rádi za váš názor, budeme rádi za vaši zpětnou vazbu. Je mi velikým potěšením, že jsem tady s vámi mohl dnes být, a pokud jsem vás otravoval, odpusťte. Děkuji vám a přeji vám hezký den. Tak já děkuji panu doktoru Bednářovi.